Zdar lidi, zdraví vás Kučatus.cz z Loud Gamingu a jsem tady společně s Mikem.cz. Čau, čau. A bude to takový rozhovor, ale nedivte se, že tady není, protože měl technické problémy s hamači a nemůže se připojit. Přesně tak. Takže přejdeme k rovnou otázkám. Takže první otázka. Jak jsi se dostal k točení videí? No, dostal jsem se k tomu tak, že vlastně kamarád natáčel Minecraft. Já jsem si řekl, že s tím bych nikdy jakou hru nehrál a nějak pak postupem času jsem s ním začal ten Minecraft hrát, pak jsem se dozvěděl o Let's Playerích, třeba Minecrafta a takovýhle známější. A začal jsem prostě natáčet a teďka už mám prostě spousty odběratelů a jsem za to rád. Jo, dobře. Takže druhá otázka. Koukáš se i na jiné Let's Playery? Koukám hlavně na zahraniční Let's Playery, takže třeba Nero, Vicstar a prostě převážně zahraniční. A jestli český, tak možná Flygun třeba. Jo, dobře. Já to si pamatuju to video, jak jsi s tím fakerem Flygana. Je. Tak, třetí otázka. Jaké hry tě poslední dobou zajmuly? Teďka jsem dostal od fanouška hru Call of Duty Black Ops, takže asi ta hra, ale jinak těším se hodně na Black Ops 2. A jinak jako, který mě nějak, žádná jiná mě nějak extra nezaujímala. Možná ještě Max Payne 3, tu bych si chtěl hodně zahrát. Jo, no, taky se těším na ty Black Opsy. Mhm. Tak čtvrtá otázka. Znáš hru League of Legends? Nebo... Určitě znám, ale nikdy jsem to nehrál, každý o tom mluví prostě, jakože pojď si s náma zahrát lolko a pojď takhle a tohle a prostě nikdy mě to nějak takovýhle hry nelákaly, takže k tomu Jasný, žádný jo. vztah nemám. Tak, další otázka. Jaký máš počítač? Já nemám počítač, já mám notebook, to za prvý, a za druhý je to herní notebook a je docela výkonný, takže jako nějaký parametry, to si myslím, že je úplně jedno, nebo parametry, tyjo, 4 nebo 6 GB RAM, teďka si nejsem přesně jistý, 4 jádra, dvě grafiky, 2 GB a prostě takový trošku výkonnější, no. To je slušný. No tady další otázka. Co máš za sluchátka, myš? Myš, Canyon, nějaká obyčejná taková, myslím, to je asi 1200 DPI, já si budu kupovat 2500, to je taková normální. Sluchátka mám Logitech, teďka nejsem si přesně jistý, jaký typ, ale mám úplně stejný sluchátka. Mám vlastně headset, takže na to mám i mikrofon a mám úplně stejný, jako má třeba Minecrafták, takže. Jo, dobře. Tak, hraješ nějakou browser online hru? Nehraju, hrával jsem, ale už nehraju. Tak, a další otázka. Děláš nějaký sport? No, Nebo dělal jsi? tancuju, jakože dělal jsem, rybařil jsem, jako, hrál jsem airsoft, ty si víš, co to je. Jo, vím, jsem před nějakýma dnama přijel z tábora airsoftovýho. Tancuju, jakože takový hip-hop tanec, C-walk, a jinak chodím do posilovny, takže takový prostě no moje pohodička. Tak a poslední otázka. Jak jsi se vlastně seznámil s Entrem? No tak narazil jsem na něj vlastně přes menta. Koukal jsem často prostě na takový Minecraftový videa, no a tak narazil jsem na něj přes menta, přidal jsem se ho na Steam a jednou jsem prostě šel do školy, nebo bylo prostě vstával jsem do školy, bylo asi tak 6 hodin ráno a řekl jsem si, že se ještě zapnu COD MV3, jo, tak jsem zapnul Michael of Duty, jo, a napsal jsem mu, jestli by si se mnou nešel zahrát. A nebo takhle, jestli se na něj nemůžu napojit, protože on hrál taky. A on mě napsal, že ne. Já jsem mu napsal, jako, proč mě tak odseknul, že prostě nejsem jako každý fanoušek, že mě není prostě nějak 12 nebo tak. A on mě řekl, ať mu na něj dám Skype. No a tak prostě takhle to nějak vzniklo. Prostě večer, teda odpoledne jsme si pak nějak zavolali, hráli jsme a teďka spolu točíme, kecáme spolu každý den na Skypeu a prostě takhle. No. Jo, tak to je dobrý. Tak já ti děkuju za to, že A. jsi vůbec si na mě udělal čas. Já taky děkuju. A určitě tady sledujte, protože je to nadějný týpek a odbírejte ho a děkuju za rozhovor. Jo, díky. Tak čau. Čau, čau.